Zastávka na znamení. Zastávka na znamení. Technická. Příští zastávka, nákupní zóna. Borovská.
Borovská. Příští zastávka Městské lázně. Městské lázně. Příští zastávka u Lišky. Přepravní kontrola. Vážení cestující, připravte si prosím své jízdní doklady. Děkujeme. Autobusové nádraží Spolková. Příští zastávka Spolková.
Příští zastávka Jana Bechera. Příští zastávka Čechova. Čechova. Příští zastávka Ostrolovská.
Ostrolovská. Příští zastávka Nové zámky. Nové zámky. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.